Tohle je prosím vás industriální styl. Asi přijdu jak nějaký urbexák. Akorát je to pro nalezení našeho vlastního domu. Dámy a pánové, kamarádi a přátelé, já vás dneska vítám u našeho prvního, oficiálně prvního dílu naší nové série, která se bude jmenovat Za dveřmi. V této sérii budete moci vidět, jak budeme projíždět různé byty, domovy, chatrče, chaloupky, vily našich sledujících. Série má za úkol představit vám, v čem takhle prostě běžná populace lidí bydlí. Protože víme, že celkově pro lidi je pouštět si cizí lidi dovnitř do bytu dost velký odhalení soukromí. Tak jsme si říkali, že by bylo velmi, velmi pokrytecký od nás vynechat místo, kde žijeme my. A takže jdeme tady v tomhle směru z kůží na trh a nasadíme tu laťku tak strašně nízko, že vlastně cokoliv, kam potom pojedeme k vám, bude úplně v pohodě a nebudete vlastně mít z čeho strach. Protože dneska se podíváme na náš dům. Náš dům, jestli to teda takhle chceme opravdu nazývat, nebo ruinička, se nachází v malebné vesničce v Olomouckém kraji. Je to vesnice s názvem Smržice. Je to prostě úplně obyčejná, typická vesnice na Moravě, nacházející se asi 3 kilometry od města Prostějov. Ano. A Prostějov má 50 tisíc obyvatel, abyste tak nějak jako se chytali. A Smržice zhruba. Tak 3 tisíce. Je to ano. Veliký. Se to nezdá, máme hřiště i sokolovnu. Máme 3 hospody. Dokonce 2 hospody. Téměř 3. Teďka ta třetí je zavřená, takže 2. Nechodíme do nich. Asi než se vrtneme teda úplně na jako zhlédnutí interiéru našeho domu, tak bychom asi mohli říct, jak žijem. My teda momentálně žijeme v tomhle domečku sami, ale ještě tak 3 měsíce zpátky jsme tu spoustu let žili s Adamovou mámou, která nám teda tady ten domeček přenechala. Takže ano. Nyní se bude přepisovat a bude vyloženě náš. Ano, za velký skvělý deal, protože mamka se odstěhovala do města, páč už se nebavilo starat o tady tento dům a hlavně na to neměla prostředky a ani síly. Takže asi se půjdeme podívat, jak vypadá náš dům zepředu. Ano, přesně tak. Protože tohle je teda jako zadní strana domu, tudy mami nechodíme. Teď se přesuneme dopředu, kde je vchod. Můžeme vám ukázat, že náš dům není úplně v ideální lokalitě. Je hned za zatáčkou při příjezdu do vesnice. Což způsobuje to, že sem lidi vždycky do té vesnice vlítnou jako a pravidelně tady přejíždějí kočky. Takže tady člověk musí fakt dávat jako bacha, když otevře dveře, aby mu nevyletěl pes, aby nevyběhlo dítě nebo cokoliv, protože ty lidi fakt do ty zatáčky letí jako nevidějí, pak tady prostě bez problému kohokoliv přejedou. Každopádně teda tady můžete vidět, jak vypadá náš dům zepředu. Ano, to je on. No, teďka přátelé, budeme přestupovat teda dovnitř do domu. Zde vidíte prvního vítajícího. Pojď se nám ukázat. Tohle je taky obyvatel tohoto domu. Je to Doby. Tady po mé pravé straně je takovejhle klasický IKEA botníček s botama a vždycky na něm máme nějaký igelitky, kde prostě sbíráme odpad, jo. Prostě toto už je připravený, plná igelitka plastu, protože ty vole, doufám, že všichni třídíte plasty, ale je toho prostě darda a člověk by to mohl vynášet každý druhý den, takže to my tady sbíráme u dveří a pak, když se odchází, tak to prostě odnášíme dál. Jsou tady nějaký starý skříně jako úložní prostory, tam jsou zase sběr papíru, Adam tam vždycky hodí batoh a mikinu, to vám teďka ukáže, to tam je taky vždycky nahromadě, protože Adam jezdí na motorce a jak se, no teď prší zrovna, ale když jezdí pravidelně, tak vždycky jezdí s batohem, s mikinou, spleče to, mrskne do rohu, takže tak to tady je. Pojďme do kuchyně, pojďme se podívat. Za těmito dveřmi se nachází momentálně hlavní sídlo našeho bytí. No takže momentálně se nacházíme v kuchyni, která je v nádherném novodobém dekoru. Všechny skříně jsou podle mě tak 30 let starý. Občas každou chvilku někde odpadá nějaký šuplík. Tady jsou nějaký skřínky, které jsme asi tak 3 roky zpátky dostali, že někdo vyhazoval. Ona to tak hodně tady celkově ta domácnost ani by mamky byla zařízená prostě tím stylem, že tím, že prostě finance nikdy moc nebyly, tak když někdo se něčeho zbavoval a bylo to prostě ještě v nějakým jako schudným stavu, tak jsme to tak jako podědili. Takže velmi často je takový každý pezí návez, nebo jak se to říká. Ano, já bych tomu měl taky pár detailů, můžu? Výborně, výborně. Poslední jenom letecká prohlídka. Zde jsem si koupil krásnou mikrovlnnou troubu, která dělá hrozně otravný zvuky, ale je taková, že dotyková a já jsem na to hrozně pyšnej. Ale poslouchejte ten zvuk, to je hrozný. Je to strašně rušivý.
I ale nejhorší je, že když vy si to nevezmete, tak ona to třeba za minutu udělá zase znova. Zase začne dělat a prostě tak vás to volá přes celý barák. Zde máme krásnou tady koupelnu, jak jsem říkal. No, koupelnu? Teda koupelnu, já se tady i umývám, to je moje sprcha, prosím vás. Máme nový sporák, který jsem sám vybíral, je to... Indukce? Indukce, to jsem se naučil. Ano. Jsem potřeba, potom jsem zjistil, že k tomu musím koupit i speciální pánve týhance. Což bylo pěkně drahý, ale je to indukční, takže to začne okamžitě všechno dělat, je to cool. Ale je to super. Když na tom vaříte prvních pár dnů, tak všechno, ale doslova, že všechno spálíte. Protože se to fakt vaří jako mnohem, mnohem rychleji všechno, takže jo. Tak teď nám to předvedlas, moc, moc pěkně. No, takže to jsou věci, které jsme ještě za mamčiního žití si tady pořizovali jako první radosti naše do kuchyně, no. Takže jo. To byla tady ta technika. Tady máme hrnečky, pánve. Tady máme všechny plastové misky, které existují na světě. Tady je něco, co nechcete vidět. Zde máme všechno, koření, sojovky, všechno, granko, frapko. Adamovy mňaminky. Ty nejdůležitější věci, sklenice, misky, jo. Ale víš to, že jsi říkal, že nebudeme ukazovat skříně? Jo, bordel, truhla, takže tam se nedíváme, je tam koš. Tam je odpadkový koš, tam není žádná jako... Takový ty věci do kuchyně. Příbory se tomu říká. A zde, prosím, nejdůležitější věc v naší domácnosti, a to je ložnice. Lednice. Co máme v lednici? No, asi rubrika, Kači. Co máš v lednici? Co máš v lednici, no? Okurky, kyselí. No. Sladkou chili omáčku. Výborně. Hellmann's ketchup. Džus. Všechno, co už tady leží tak dva týdny. Máslo v akci. Já jím hrozně moc kotýč, řeckých jogurtů a jak se to jmenuje, rikoty. Takže to tady mám vždycky zásobičku. Tady Lučina linie, jo, to přesně Adam sedí tady ty věci. Tak jo, ano, to je naše kuchyně. Jdeme dál. Zde já trávím velmi málo času, pojďme se tam podívat. Momentálně vcházíme teda do naší hlavní koupelny, kterou momentálně využíváme. Tady jsem vám nechala hezky ukázáno, jak to vždycky dopadá, když se líčím, jo, tak to prostě klasicky vždycky vytáhám z taštičky a nikdy to tam nevrátím. Tady je nějaká polička. Tohle je pro mě důležitá věc. Tam Adam tráví spoustu času při streamu. Třeba 4x za stream, přibližně. Tohle jsou všechno Adamovo. Tohle jsou všechno moje přípravky a tohle je Kateřiny. Jo, vlastně tady jsou Kateřiny věci. Tady jsou sexuální věci, tam se nesmíte dívat. Počkej, důležitá věc, které jste si nevšimli, nemáme tu dveře. A my vlastně jako obecně v domě nemáme spoustu dveří, to ještě uvidíte. Tak, pojďme dál. Takže zde máme propojenou kuchyni s obývákem. Ale momentálně pro nás vlastně i ložnicí, páč jsme fakt v bojových podmínkách a jak říká, mamka se odstěhovala měsíc zpátky. Už je to tak tři. Dobrý. A zatím tím, že my nevíme, co s tím domem budeme dělat, tak je tady strašně moc práce. Tam ta místnost je celá plesnivá poměrně, takže proto jsme zatím tady, protože tady to zatím tolik neplesnivý. A jsme tady v takových hodně bojových podmínkách, takže je prostě narvaná postel přímo tady, protože doslova je to blízko kuchyně i záchodu, takže proč ne? Co víc potřebuješ? A tady je televize. Takže tady si hezky koukáme na televizi. Jo, tady se třeba neutíral prach, takže to můžete vidět, jak to vypadá. Jo. Chtěli jste realitu, máte realitu. Já jsem jenom chtěl ocenit tady velmi profesionální a fantastickou kytku, která vypadá skvěle a jsem na ní hrdej. Tohle je absolutně must have záležitost na zimu. Každý by to měl mít doma. Ne, že by to zas tolik topilo, tady ten dům, ale to je tak strašně jako skvělá relaxační záležitost, jakože naprosto fantastická. Takže jestli máte nějaké podmínky nebo místo k tomu mít aspoň něco, co je podobný krbu, tak doporučuji všema deseti, protože to je prostě skvělý. Toto už je potom další místo. Je asi paradoxně jako největší z těchto dvou. V budoucnu by to mohl být asi náš pokoj. A nebo naše ložnice. Ale bohužel zatím je celá plesnivá z velké části, tudíž se musí zateplit z jedné strany ještě navíc a oškrabat se původní omítka až na cihlu a potom se to celý zase nahodit. Momentálně to slouží jako odkladiště všech věcí, které nám tady zůstaly po tom, co Aďova mamka se odstěhovala a zmizly nám tady skříně a podobně, takže je to odkladiště bordelu. Zde věsím prádlo, zde skládám prádlo občas i já a tady mám už pro boha živýho asi podle prachu
hodně dlouho chci postavit Lego bonsai. Jo, takže tohle je zatím... Bordel místnost. Bordel místnost. Ale která... časem bychom chtěli, aby tohle teda byla naše ložnice. Jo. Chtěli bychom udělat třeba to, že by se to tady vybouralo a dalo by se tady jako fakt velký okno přímo do zahrady, což by bylo strašně fajn, ale zatím se uvidí, protože jsou větší věci na práci, takzvaně, že ano. Pojďme dál. My máme takový krásný king sklep, kde máme hodně bičíky, jo, různý další záležitosti, na který já se nechávám přivazovat. Takže vám je hned chci ukázat. Tohle je prosím vás místnost, ze které já mám co dobu tady žiju, tak z ní mám extrémní strach. Jdem se podívat do klasického sklepa. Tady jsou zásoby chlastu, jo, kdyby náhodou byly jakýkoliv bombardování, cokoliv, až tady bude válka, tak tady máme zásoby chlastu, aby jsme se tady mohli jako dobře přežít. A zavařenin. Zároveň jako v každém sklepě, doslova, v každém sklepě máte, že žiliardu zavařenin, protože tak to prostě je, že jo, co si bude... A tady máme slivovici, prosím vás. Jakože nedokážete si představit asi hanácký sklep, kde by nebyla slivovice, no. Jdem dál? Tak asi jdem dál, jo. Tady asi není úplně moc co takhle zabírat. No každopádně jednoho dne tady budeme dělat strašně zvrácený věci s řetězama, s provozama, vyset tady budem. Tady se nikdo nepověsí, když se tady ani nestoupneme. Já tady budu vyset, já jsem skladný. Přátelé, a teď prosím vás do místnosti, kde my jsme strávili několik let našeho života a zároveň z ní každý večer děláme tento pořad. Zde, tady toto, je ta ona místnost. Ta nejvíc plesnivá místnost. Kterou jsme poměrně dost uklidili předtím, než jsme vás sem vzali, protože zde, tady, byl obrovský bordel plný krabic tady tohoto typu. Tu jsme si tady nechali pláč, na tu jsme hrdí, ale strašně moc různých krabic od Mermonku, strašně moc různých krabic od různé elektroniky a podobně. Takže tady byl fakt jako bordel, roh jako blázen. Jo, toto bylo prostě plný úplně všeho možného haraburdí. Ano, tady máme různý dárečky od vás, přesně tak. Toto jsme my. A kočičky. A VR-ko. A VR-ko, ano. To je samozřejmě hlavní Adamův cvičící nástroj, protože tam hraje box. Ano. Zde mám klávesy i kytaru, na kterou už jsem přísahám bohu tak půl roku nehrál. Zde jsme si zařídili nové tabule, díky kterým se koukáte na toto video, protože jsme si vytvořili týdenní rozpis toho, jak bude vypadat naše práce. Takže ano, v neděli nová série za dveřmi, včera submisivní sex, jo, všechno jsme probrali, všechno bylo přesně podle tady toho, takže pok, zvládli jsme to. Zde mám knižní zásobu. Jediný knihy, na který jsem přečetl, je trilogie Pána prstenů a asi půlka Arely, takže bohužel nejsem zas tak pyšnej čtenář, jak bych chtěl být. Častokrát to jsou i nějaký dárky od vás. To čteme pravidelně před spaním. Zde mám optiku ke vzduchovce. A spousta pavouků a prachu nahoře, protože tam na skříni se neutírá. Nikdy. Zde gauč, který vidíte každý večer na streamu, protože... Jak se tváří. Protože toho psa tady přece musíme mít, že jo? To je psí gauč, ano. To je totiž psí gauč. Tady máme skříň s oblečením. Já vám ukážu ještě jednu srandu a to je to, že jak jsem tam nechala spoustu toho oblečení, co jsme měli na tom gauči v té zadní místnosti a tak, prostě čistýho prádla, tak jsem si říkala, že jsme ho tam možná měli až moc a tak jsem ho pár vzala. To se musí poskládat. Já jsem ho totiž tam jenom jako přehodila a říkám, to tam nemůžu nechat takovou halu přehozenýho prádla. A tak jsem ho schovala do skříně, ale pak jsem se v průběhu rozhodla, že vám to teda ukážu. No, když Adam říkal, Kateřino, buď trochu realistická, tak to je realita. Nacpaný ve skříni, no. V celém domě, jinak krom toho krbu, co máme v tom obýváku, tak v celém domě topíme přímo topy, protože tady nemáme plyn. To je taky asi docela důležitá informace, takže všechno se topí elektrikou. Všude taky, máme přímotopy. Proto platíme za elektriku Myland. No a tohle je teda ta nejvíc problematická plesnivá zeď, která je teďka teda poměrně čerstvě, pár měsíců zateplená, ale je to prostě ta zeď, která dělá úplně největší problémy a je to prostě bída, jo. Toto je po vysprejování savem, prostě se toho moc nejde zbavit, je asi potřeba opravdu to jako oškrábat, zbavit se toho, jo, je to extrémně nechutný, extrémně se na to stydím a vadí mi to moc,
ale prostě nejde to, nejde to. To jsme natírali i relativně nedávno zase nějakou tou houbou, která se doporučuje, že ona tam pak roste a požírá tu plíseň, nevím, nefunguje to, je to prostě hnusný, no. A tady máme nějaký činky, které jsem byly přemýštěny teďka díky našim 180 cvičícím alertům, takže to jsou činky, které tady vždycky zvedáme. No a toto je prosím vás ten Adamův člun, který si dovezl z Itálie. Kouka činka, Kateřino. A to je můj polštář, který jsem dostala od milovaného káma, Kačičin a Aďačin. Tato místnost, jak někteří z vás ví, není správně psaná jako obyvatelná místnost. Když si to byl chlívek a když se sem Aďa stěhovali a potřebovali sem, aby tady žila jejich nemocná babička, tak to přestavovali narychlo a z chlívku se udělal tento pokoj, který má a 2 metry... 5 centimetrů. No. Takže to cvičení je tady třeba nebezpečný, jo? Že když bych chtěla prostě, já nevím, že udělám třeba nějaký jako vřep a zvednu nad hlavu, tak můžu probořit se na půdu. Tady na druhé straně teda je nejdřív můj počítač, který já jsem podědila po Adamovi, je to super kraxna. No a tady máme nějaký samozřejmě klasika stolečky z IKEA. Tady mi můj monitor stojí na knihách, protože není dostatečně vysoko. No takže tady kempím já, tady na tomhle stroji pařím, já momentálně o ofech Stardew Valley. Tady ty stoly jsou z IKEA, jsou tady už podle tady toho, vidíte, že jsou tady asi několik, už jsou tady několik let, ještě dřív, než my jsme začali streamovat. Takže jsou fakt jako hrozně v tragickém stavu, musím se vyhodit a vyměnit. Má stále jako všechno. Potřeboval jsem dát tu bednu počítačovou dolů, protože jsme neměli místo na ten druhý monitor. Ale když jsem udal tady do toho stolečku, tak se to tak strašně zahřívalo, že byl velký problém, tak můj vnitřní genius se rozhodl, že... Když se hřeje, tak potřebuješ prostor, aby tam víc ten vzduch proudil. Tak jsem udělal tady tu krásnou otvorovou záležitost pro to, aby tam šlo trošku víc vzduchu. A protože nevěděl, jak se to řeže, tak nejdřív vždycky probodl díru. Dobrý, ne, že nevěděl, neměl přímo čárku. Jo. Takže jsem to obvrtal vrtačkou a potom jsem to prostě probral. Můžeme jít dál? No a toaleťák na stole nesmí chybět. No jasně. To je jasný. Vynala to taky. Jo. Stream deck, repráky od Logitechu, myš od Logitechu, klávesnice SteelSeries, monitory od Samsungu, oba dva jsou trošku zahnutý, tohle je 30, tohle je 24, myslím, nebo kolik, teď si nejsou jistý, abych nekecal. Rameno od Elgata, mikrofon za 1500, se kterým streamujem, prosím vás, už 2 roky a pořád tak nějak zní. Elgato světla, Sony A6000 foťák, se základním tím, se základním objektivem na stativu. A tam tady máme zvukovou kartu, ale ta stojí za to vám ani nebudu ukazovat. A pak je tady složený kompo přímo od Alzy, v tu dobu totiž to bylo lacinější. Jo, je tam 3060, mám dojem, i 7, teď si nejsou jistý, kolik přesně a neznám ty specifikace tak dobře, protože jsem to zapomněl. Tady máme volant od Logitechu, protože já jsem vášnivý hráč SnowRunneru, takže se to poměrně užívám s tím, když mám deprese a chci se odinstalovat, tak si zahraju SnowRunner, který mi řekne, že se můžu mít ještě hůř. A tak to tady tak má krásně kabelově nachystaný. Jo, je to připravený ideálně na to jít hrát. To asi tady z téhle místnosti bude všechno. Tadle koupelna je něco naprosto strašného, jo. Ta je plesnivá od vrchu ke spodku, je to fakt jako nechutný, ultra nechutný. Tam je záchod, tam to můžu taky rychle ukázat a jdeme? Jo. Jo, tohle je prostě jenom druhá koupelna. To je takový to, jak se často divíte, kde se tady nalívá třeba pití do sklenice tak rychle, tak tady sedíme na streamu a tady už je ta koupelna, jak z toho jsou často lidi jako zmatení, ale ta se momentálně nevyužívá vůbec, protože je prostě, to nevypadá zrovna tak strašně, ale je nechutná, co se týče té plísně. Tady je sprchovej kout, který je úplně nepoužitelně nechutně plesnivý, ani vám to nechci prostě ukazovat, je to strašný. Prostě to jsou takový ty fleky od té plísně, kterých už se nejde zbavit bez toho voškrábání a podobně. No a tady je naše malá zahrádka. Tady máme bazén, teďka 14 dní pršelo, takže je krapet plný. Myslím si, že vlíst do něj s Adamem, tak ho vylejem. Ale je teď i špinavý a podobně, ale vyčistí se a bude to zase fajn, protože teď konečně je teplíčko, takže je na čase ho zase využít. Tady třeba mám rajčata. Jo, to je můj první pokus o pěstování rajčat, co tady těm je, ty zrovna, no tak ty nejsou moc krásný, ale tady mám nějaký, který
jsou top strop. Tady mám kanu, která mi teď vykvetla. No tady něco roste, respektive spíš neroste, krom pažitky. Trávník perfektně opečovaný, jak můžete vidět. A tady se dostáváme k mé oblíbené části. A to je stoleček a židličky, kde každý den snídám. Tady si vždycky zakempím na tuhle židli, ta je moje. Od tady má na mě vždycky svítí sluníčko. A tady snídám třeba tak v 7 večer. Tady máme druhou část zahrady, o kterou se teda už vůbec nikdo nestará, takže ta snad letos ani není. A možná jednou se sekala. Každopádně tady býval nějaký přístřešek, který se před lety sesunul a od té doby to tady tak je, jenom se to tam nějak poskládalo do rohu, ty cihly, a od té doby to prostě je tady takový pofidérní. No a nic moc tady není, tady už máme takhle plot ven, kde jsme začínali streamec, tady jsme stáli. A tady je konečně ta naše nová tady fasáda. Na fotkách z Google ještě vlastně vidíte, že to je celý cihlový. Teďka právě my jsme řešili fasádu, takže teďka se to celý zateplilo a už se hodil první nához takzvaně a už to vypadá jako daleko líp, než když tam byly ty cihly. Tohle je teda průjezd alias garáž alias vlastně všechno možný. Úschovna dřeva. Tady máme kola. Ještě naše starý, se kterýma jsme jezdili do práce z Decathlonu. Tady už není asi moc, no. Tady mám sekačku na trávník. Tady jsou další náhradní kola k bruntu. Nějaký dřevo. Do krbíku, že jo. Tady je teda můj stroj. Tady jsem vám ještě neukazoval. Ten už mám taky další dobu. Je to XT 660, takže tak. A tam jsou pak ty schody do bazénu a tak tam už nic není, no. Tady ještě vede žebřík, který je na půdu a právě tady do těch, a vede do tady těch vrchních oken. Nesnáším tyhle věci. Tak pojďte čet, pojďte. Pojď trošku jak Denis TV Twix, kdo tady umřel? Umřela tu jedna stará herečka. Stará herečka? Řekneš nám o ní víc? Jak se jmenovala? Alfonzie. Ne, ježišmarja, tak nějaký herecký jméno. A ta tady kdysi žila. Cena. A točilo se tady. Tady se točilo, přímo v téhle místnosti. Aha, tady přímo, prosím tě, tam doprava nechodí, jak se propadne, že? Ano. No a jsou přesně jako některé místa, po kterých můžete chodit a kde nesmíte chodit. Můžeme jít tady ke dveřím. Tady jsou dveře. Ale tam dozadu nesmíme, protože my jsme se propadli. Takže pojďte dveřma, jo, projdeme. Tady už máme taky další dveře, ty jsou novodobé. Aha, to jsou opravdu dveře. Ano, tak pojďte. Jdeme. No a tady je spousta. Musíš jít trošku dál. Tady je spousta věcí. Ještě po Aďový mamce. A co se tady zanosilo za roky různýho haraburní. Jo, tak tohle je, prosím vás, naše půda, no. Ještě vám ukážu jedno patro. Si přijdu jak nějaký urbexák. Akorát je to pronalezení našeho vlastního domu. Jdeme se ještě podívat nahoru, přátelé. Pojďte za námi. Ježíš, tady je díra, tady je trám a tady nic není. To je, prosím vás, vepřák, jo, všechno. To není z cihly, ale je to vepřovice. Ale jako tady? To je super. Jo, tohle je bohužel tahle ta podlaha. Rupe, takzvaně. Tady vidíte, jak je to vepřovice, tak už to tady praská. Ono se to zdá jako luxusní půda, že se tady dá dělat strašně super věcí, ale bohužel by se to úplně nehodilo, páč by jsme spadli a umřeli krutou smrtí. Ještě to teda zhrnem. Inkaso za celý tady ten domek vychází na 8850, 890, teď si nejsou jistý, necelých 9000 korun. Z čehož celých 7100 nebo 7200 je jenom vlastně elektřina. Takže tohle... Tím, že se prostě se u nás topí elektřinou a prostě víte, jak to máme se všema světlama a podobně, takže jo, no, elektřina je mazec. To se týče lokality, vám dům vyhovuje, píše Mariet. Lokalita a zhodnocení lokality bude podle mě jedno z nejdůležitějších věcí, protože na to se podle mě jako hodně lidí potom jako zaměřuje. A za nás je tady tahle lokalita jako skvělá, nebo za mě teda osobně. Já tady žiju celý život, jsme kousek od většího města, to je konkrétně Prostějov. Tam jste za 10 minut na kole. Jste za 10 minut na kole v Prostějově, máte tam školy, máte tam práce, máte tam všechno, je tam Mubea, je tam spousta dalších fabrik pro někoho a tak, takže Prostějov je tady tohle skvělej. Zároveň 20 km odsud je přímo Olomouc, což je ještě větší, dokonce univerzitní město i s vysokou školou, takže je to všechno takhle hezky po kupě
a my jsme přesně jako skoro uprostřed toho. Na dálnici to máme, ty 3 kilometry jsme na dálnici a dojedeš si do Olomouce za 10, za 12 minut. Jo, ale přitom máme ten klid té vesnice. Ale přitom přesně, jak říká Kateřina, jsme na vesnici, která má 3000 obyvatel, která, takže tady ticho, klid, pohoda. Ale vlastně všechno velký, důležitý máme relativně poblíž. A to nenapadá, že jsme vám ještě neřekli, že samozřejmě, aby jsme trachápali, jaký jsou tady podmínky k žití, tak bych řekl, že jakožto lidi, kteří, bych řekl, average, já nevím, kolik se dá říct, že vyděláváme tak nějak zprůměrovaně 70-60 tisíc korun, záleží jak kdy, jaký měsíc. No tak ale musíš říct, jak to počítáš, že dá spočítat. Silně zprůměrnu. No a samozřejmě vás počítám jako dva, no. Jakože, že každý z nás si teda v uvozovkách streamováním vydělá 35. Něco takového, no. Dejme tomu, takže... Jo, ale strašně moc se to liší. Daří se jako, takhle se, a přesně, daří se to, velmi se to liší. A velmi se to liší měsíc od měsíce, takže jsem to jako silně zprůměroval. Takže prostě tady s tím jde o to, že nemáme problém ušetřit i nějaký finance. No jasně, no takže se daří hezky, díky tomu, že vlastně platíme inkaso teda 9000 korun, tak je to v rámci možností úplně super bydlení. Kdyby to bylo spravený, v bodě, kdy se do toho má investovat, aby to takhle stálo dál, tak jsme příliš, příliš chudí. Ale jinak jsme teda na tom tak, že prostě přemýšlíme, co s tím dělat. Že nám prostě jako vyhovuje ta lokalita, ale když bychom se měli bavit o nějakým jako pro nás asi ideálním domečku, tak by vypadal úplně jinak, než tady ten. A proto prostě si dáváme teďka ten prostor, kdy nerekonstruujeme nic a necháváme si ten čas na to si rozmyslet, jestli opravdu chcem dávat miliony do těch oprav tady, který prostě ten domek potřebuje, pokud chcem žít nějak normálně, spíš aby to hezky vypadalo a podobně. Nechcem. No, asi začínáme zjišťovat, že fakt nechcem. My dost pravděpodobně to uděláme tak, jak to zatím vypadá, že ten dům se spraví uvozovkách ten nejhorší, což znamená přesně padající střecha se spraví, ale to je zatím všechno. Nic jiného se dělat nebude. Nebude se opravovat žádná část, nebude se nic takového dělat, protože nechceme teďka naše veškerý peníze věnovat baráku. Takže prostě ho tak nějak asi využijeme, dokud to půjde a potom uvidíme. A nebo se teda ta první část, kterou jsme vám teďka ukazovali, kdyby se začala bortit, tak prostě se přestěhujeme do toho našeho studia, kde jsme žili několik let a zase to nějakým způsobem jako zvládneme, kdyby byla krize.